Hezký večer, vítám vás na debatě Melting Potu, dnes o porozumění mezi umělou inteligencí a počítači a lidmi, porozumění o tom, jak můžeme vlastně naučit počítače rozumět naší řeči a jak přimět počítače, aby mluvili tak, abychom i my jim rozuměli. Ještě jednou vás vítám. Zároveň bych chtěl zdůraznit, že zrovna tato debata, celý cyklus vědeckých debat, je pod záštitou Technologické agentury České republiky, zkráceně TAČR, tedy agenturou, která z velké části financuje českou vědu, a taky za podpory evropských fondů a norských fondů, fondů EAP a Norska. Dnešním hostem je lingvistka a odbornice na řečové technologie, doktorka Lenka Weingartová. Hezký večer. Dobrý večer. Vy působíte v české firmě Newton Technologies, která se zabývá vývojem softwaru, který dokáže mluvenou řeč převést na psané slovo. Jednoduše řečeno, dokáže chápat diktování. Tak na úvod, když posíláte zprávu nebo když píšete dokument, častěji ještě píšete klasicky na klávesnici nebo už diktujete? No, je to tak na půl. Já třeba na mobilu hodně často diktuju poslední dobou, protože mě prostě bolí ruka, když tam šmrdlám tím palcem, takže tam docela diktuju, ale přece jenom na počítači, když píšu dokument, tak píšu normálně prstama. Ale je to taky tím, že pracuji v open spaceu, kde je víc lidí, takže předpokládám, že bych tam vykecáváním rušila ostatní. Takže má to své výhody i nevýhody. Přesně tak. Vůbec první software, vůbec první program, který dokázal mluvené slovo převést do psaného textu, vydala společnost Dragon v Americe v roce 1990. Ale víc se uchytila až verze z roku 1997, kdy už ten program dokázal napsat 100 slov za minutu, což už je rychlost, kterou řada z nás ani nedokáže takhle rychle psát na počítači. Ale přece jenom, jak rychle můžu na programy z roku 2021 mluvit tak, aby to opravdu dokázali napsat to, co to říkáme? Mm-hmm. No, vlastně ta rychlost je jednak závislá na tom, jak rychle mluvíte, protože ono to opravdu přepisuje v reálném čase. Opravdu to, co říkáte, tak hned se vám objevuje na obrazovce, ale když budete mluvit moc rychle, tak se obávám, že to bude zase horší. Ne, že by to jako přestal stíhat ten rozpoznávač, on to bude pořád stíhat, ale bude dělat víc chyb, protože je natrénovaný na nějakých nahrávkách, které byly proslovené pravděpodobně různými rychlostmi, ale když se vlastně dostanete ven z téhleté trénovací sady a bude to strašně rychlý, tak už pak se bude ta přesnost toho rozpoznávání snižovat. Ale stíhat to bude pořád, jenom prostě hůř. A když půjdeme víc do hloubky, jak se liší programy z 90. let od těch, které se teď používají, které teď vyvíjíte? No, na první pohled asi jako i tím, že uživatelským rozhraním, asi tak, jak se liší Windows 98 od jako současných aplikací, ale v jádru, tam se udál vlastně veliký posun v technologiích, protože se někde po přelomu tisíciletí hodně začaly používat neuronové sítě, což je vlastně něco, čemu se široce často říká umělá inteligence, protože ty neuronové sítě nějakým způsobem, řekněme zjednodušeně, modelují lidský mozek, protože my tam máme taky nějaký neurony, náš mozek je taky neuronová síť, ale mnohem složitější než to, co je teda v těch počítačích, i když i to je jako pecka. A vlastně tenhle ten krok byl umožněný tím, že se vyvinuly lepší grafické karty, a to třeba i díky jako hráčům, takže vlastně i hraní her může takhle posunout pokrok v jiných oblastech. Takže se začaly používat neuronové sítě a ta přesnost se ohromně skokově zlepšila. A vlastně teď jako my jsme schopní v našich podmínkách, jakoby v praxi, vyloženě to, co opravdu přepisujeme
pro peníze a ne co děláme třeba jenom, aby jsme měli co nejlepší výsledek, tak jsme schopni dosahovat hrozně vysokých přesností a jako už se to blíží opravdu 100% a je to samozřejmě čím dál tím lepší. Akorát, že teď, když už jste hodně dobrý, tak každá další změna už stojí zase hrozně velký úsilí. Vy jste zmínila, že ty počítače se učí z nahrávek, když budou mluvit příliš rychle, tak to ty nahrávky na to nejsou takhle koncipovány, že se ty slova neslívají dohromady. A mě by zajímalo, jakých typech dat a kolik těch dat musí být, aby se počítač naučil rozumět mluvené řeči. Mm-hmm. No, čím dál tím víc. Protože ten skok na ty, ten přechod na ty neuronové sítě právě taky způsobil, ten si vynutil nutnost většího množství dat. Že právě, aby ta neuronová síť uměla poznat, tohle je slovo ahoj a tohle je slovo dobrý den, tak to potřebuje slyšet hrozně moc krát v různých kontextech a těch dat je potřeba opravdu hodně. My třeba pro češtinu my máme korpusy, které čítají 1000 hodin, třeba i víc. To minimum, kdy jsme ještě ochotní říct OK, tak tohle by mohlo nějak fungovat, jsou nějaký vyšší 10 hodin, řekněme, nahrávek a k tomu potřebujeme ještě přepisy, protože ta síť, ten rozpoznávač potřebuje vlastně znát správný řešení, potřebuje nahrávku a k ní vědět, co je v ní řečeno úplně přesně, aby vlastně on se tam mohl natrénovat. Aha, tak takhle vypadá slovo ahoj, takhle vypadá slovo dobrý, takhle vypadá slovo den a tak dál. Takže ty nároky na ty data jsou čím dál tím vyšší, ale zase my jich máme čím dál tím víc, protože data se neustále vlastně sbírají, neustále generujeme. A existují už firmy, které se specializují jenom na to, že prostě sbírají data pro trénování právě umělé inteligence a právě jsou lepší a lepší počítače, které jsou schopné všechno tahle množství prostě zvládnout, zprocesovat a pak vznikne takováhle magie. 1000 hodin mluveného slova, předpokládám, že je tam zapotřebí i víc mluvčích, aby ten počítač věděl, že to nemusí být ten jeden hlas. Kolik typicky je potřeba lidí, kteří takhle načtou nějakou část textu, aby to fungovalo? Co nejvíc, určitě co nejvíc. My když třeba vyvíjíme pro nový jazyk diktování, to znamená jakoby slovníky, které jsou zaměřené speciálně na diktování, tak tam máme spodní hranici 100 mluvčích, ale samozřejmě čím víc, tím líp. A je taky potřeba, aby ty mluvčí byly dostatečně různorodí. Je potřeba, aby tam byla nějaká část mužů, nějaká část žen, ideálně vyrovnaně, že jo? Protože pak ten, kdo na ten systém bude mluvit, tak je potřeba, aby ho to poznalo. Jo? Takže my, kdybychom měli v trénovacím korpusu jenom muže a přijde tam pak žena a bude se snažit diktovat a nebude mít tak hluboký hlas jako chlap, tak jí to bude rozpoznávat špatně. A tohle se ukazuje, tady jsou třeba jako limity. Limity té technologie současné, protože třeba strašně špatně rozpoznávače současné, co se používají v praxi, tak špatně rozpoznávají děti. Protože typicky děti nejsou zahrnutý do těch trénovacích množin. A je docela těžký sehnat nějaký právě nahrávky dětských hlasů. A na druhé straně může být i trochu problém s hodně starýma lidma, který už mají třeba hluboký hlas, hodně chraplavý a tak. Nebo i když nejsou starý, člověk, co má fakt hodně hluboký hlas, tak víme o tom, že nám to dělá víc chyb, protože prostě ten systém tohleto ve svých trénovacích datech tak často neviděl. Neuronové sítě, nebo můžeme tomu říkat tedy ta umělá inteligence, se ale neučí jen z těch obrovských objemů dat. Ona se učí i dál, když se používá ten program, učí se sama od sebe, sama vlastně přichází na nějaké zlepšování. Jak to funguje, jak se vlastně ta umělá inteligence může ještě tím používáním toho programu dál zlepšovat? No, tady bych trošku opravila, protože ta vlastně to, co používáme my, a pokud vím, tak to, co se používá na světě,
pro rozpoznávání řeči tak nejsou ty samoučící se nebo nějaké ty vylepšující se algoritmy. A vesměs je to, říká se tomu učení s učitelem nebo nějaké poloautomatické třeba učení, že opravdu ten systém potřebuje znát to správné řešení, potřebuje vědět, on sám od sebe nic nevymyslí. On potřebuje předem od nás přesně vědět, co je správně a co má teda dělat. Ale třeba to neznamená, že se nemůže jako postupně zlepšovat. Třeba my děláme to a myslím si, že jsme v tomhletom jedni z mála na světě, že vlastně aktualizujeme každý den naše slovníky vlastně o nový slova, který se ten den objeví. Jo, takže když prostě vybuchne nová sopka, o který do té doby nikdo nikdy nevěděl, neslyšel, má ještě nějaký nevyslovitelný islandský jméno, tak my vlastně jsme schopni hned ten den přidat do našich slovníků a to slovo už se tam další den potom rozpozná. Takže i takhle jako noví politici třeba, noví, i vlastně noví třeba moderátoři a redaktoři, protože ty my taky přepisujeme, protože když přepisujeme zpravodajské relace, jak oni se na konci představujou, že jo, tak vlastně tyhle ty se nám taky, tam taky objevujou. No a tady máme vlastně, tohle to není teda, taky není automatický ten proces, nebo takhle. Je částečně automatický, ale máme tam jakoby lingvistický vstup, kdy konkrétně já nebo moje kolegyně tyhle ty slova si prohlídneme každý den, co nám tam přijdou a řekneme si, jo, tohle je dobrý slovo, to zařadíme, nebo tohle je nějaký překlep nebo něco divného, tak to ne. A ještě řekneme tomu systému taky, jak se má vyslovovat, protože on na to, aby vlastně byl schopný spojit písmo se zvukem, tak potřebuje vědět, jak se to slovo nejenom píše, ale i jak se vyslovuje. Takže tohle to my taky vlastně děláme lidskou silou a myslíme si, že je to lepší, protože spousta těch nových slov je cizího původu, jsou to vlastní jména, jsou to prostě cizí politici, nevím, různí teroristi, bohužel taky. A ten systém, i když umí si typnout, on má nějaký v sobě nějaký algoritmus, který mu umí říct, takhle pravděpodobně se to bude vyslovovat, tak to rozhodně není bezchybný a je lepší, když to tam teda opraví člověk. Takže bez zásahu člověka se ještě počítač diktovat neumí naučit. Tak ne, někdo musí ten minimálně zmáčknout to tlačítko a ten proces celý spustit. Vaše společnost Newton Technologies, nebo tato společnost vlastně rozumí po přepočtu až miliardě lidí, to protože ty programy dokáží rozumět světovým jazykům, jako je španělština, angličtina, který má mluví velká řada lidí, ale zároveň se taky specializuje na slovanské jazyky. Mimo jiné i proto, že je to česká firma, mluvíme česky, nabízí se to. Přece mě ale zajímá, jestli jsou ty slovanské jazyky něčím specifické, jestli spíš patří mezi ty jazyky, které se ty umělé inteligence učí spíš jednodušeji, anebo je tam potřeba třeba víc dát, je to komplikovanější učení? Je to tak i tak trochu. A samozřejmě, jak jste říkal, začali jsme s češtinou, teda to jsem ještě nebyla na světě, to dělali vlastně kolegové z Technické univerzity v Liberci, se kterými spolupracujeme. Když začali vyvíjet ten rozpoznávač, tak vlastně zcela jako jasně začali teda češtinou. A vlastně pak se nabízelo rozšířit se na slovenštinu, protože je to jako jazyk velmi podobnej. A pak to pokračovalo i dál přes polštinu a chorvačtinu, srbštinu a další slovanské jazyky. A slovanské jazyky mají některé výhody. To třeba to, že my máme hodně přímočarou korespondenci, jak jsem mluvila o té psané a o té mluvené podobě výslovnosti slov, tak vlastně tam ta korespondence je dost přímočara. Že když vidíte slovo, tak dokážete celkem jednoznačně uhodnout, i když jste to slovo nikdy neviděl předtím, když je to o fretnách rochtobuznosti, tak dokážete to přečíst a víte, jak se to bude nejspíš vyslovovat. A tahle ta přímočará korespondence tomu hodně pomáhá, že vlastně těch variant, kdy se nějaký písmeno vyslovuje různýma způsobama, je jenom omezený množství. A v případě češtiny je i celkem
jednoduchý, nebo řekněme, zjednodušuje to věci, že my vlastně nemáme tak velkou dialektovou rozrůzněnost jako v jiných zemích, jo, třeba v Německu nebo v Anglii, že přece jenom jako ty rozdíly nejsou tak velké. A to, na tohle třeba pak narážíme v chorvatštině, kde je těch dialektů víc a liší se právě i třeba hodně foneticky, nejenom, že mají třeba jiný slova. A pak zase, co je nevýhodou slovanských jazyků, je, že jsou takzvaně flektivní, to znamená, že máme skloňování, máme časování, máme předpony, přípony, koncovky a od jednoho slova máte spoustu různých tvarů. A tohle to pak klade nároky na to, že všechny ty slova rozpoznávač musí znát, on je musí mít takzvaně ve slovní zásobě, tomu říkáme, to je obrovský seznam, který v našem případě pro češtinu má asi 750 tisíc jednotek nebo slovních tvarů a on prostě pro každý ten tvar musí vědět, jak se vyslovuje, aby to pak byl schopný spárovat. A tam to pak strašně narůstá, když máte přinesl, přinesla, přineslo, odnesl, odnesla a tak dále. Jo. Tak to hrozně narůstá a tam, kde pro jazyky typu angličtiny stačí, já nevím, 250 tisíc třeba, tak čeština potřebuje a další tyhle ty flektivní jazyky potřebují třeba dvojnásobek, takže v tomhle je to rozhodně trochu těžší a dřív to býval problém, že vlastně třeba když jsem ještě začínala ve firmě, tak ještě spousta klientů měla XPčka, Windows XP a prostě starší počítače a tam my jsme museli i třeba schválně jakoby vykastrovat ty naše slovníky, aby byly menší a lehčí a ty počítače to zvládly upočítat. Což už dneska prostě s tou technologií, kterou vlastně každý máme k dispozici, tak už není vůbec problém. Takže tohle to taky se posouvá dopředu pořád. Když vytváříte program pro nový jazyk, jak velká je výhoda, že patří třeba do nějaké jazykové rodiny, pro nějž ten program už máte hotový. Například třeba, když ty zůstanou u té češtiny, jak náročné je udělat další jazyk slovenštinu oproti třeba němčině? Je to obrovská výhoda. Právě ten tým z Technické univerzity v Liberci se na tohleto vyloženě specializuje, že vlastně jsou schopní na základě akustických modelů pro jeden jazyk, co je schopný rozšířit na vlastně jiný jazyk. A čím jsou ty jazyky podobnější, tím je to jednodušší. Jo, takže oni to dělají iterativně, že vlastně vezmou, když si třeba vezmeme tu češtinu a slovenštinu, tak vezmou český akustický model, který vlastně zatím slyšel jenom české nahrávky a češtinu a zkusí tím rozpoznávat slovenštinu. Teď to samozřejmě úplně dobře nejde, ale oni třeba vezmou ty kousky, které to zvládlo dobře a ty tam přidají a takhle tam postupně nabalují vlastně víc a víc slovenštiny, až v jednu chvíli tu češtinu zahodí a mají vlastně akustický model pro slovenštinu. Takže jakoby ty algoritmy jsou stejný a změní se ty data. A v současné době už se dokonce ukazuje, že se dají vyrobit akustické modely, co jsou vlastně smíšený pro úplně všechny jazyky dohromady a že to docela dobře funguje. Takže tímhletím směrem my jsme se taky vydali. Takže tohle, ale stejně pořád, myslím si, typnu si, že kdybychom tam přidali mandarínskou čínštinu, že to asi nebude moc dobrý, že přece jenom je dobrý, když vlastně je to jedna třeba jazyková rodina a ty jazyky jsou si trochu aspoň podobný. To je v té jako fonetice aspoň. Ještě bych se chtěl zdržet třeba u té skladby vět, která je třeba v těch západních státech, západních jazycích jinačí než ve slovanských jazycích. Jestli i tohle může být třeba nějaká výhoda nebo nevýhoda při tom učení se toho programu novým jazykům. A nebo to všechno stojí opravdu na té fonetické bance? Určitě ne. Určitě tohle to je přesně jako druhá část toho procesu, protože jak jsem mluvila o těch akustických modelech, tak to je vlastně část té umělé inteligence, která vytahuje z toho, co člověk říká, tak vytahuje to, co to pravděpodobně je za slova. A druhá část toho modelu nebo toho systému se pak jmenuje jazykový model a tak skládá ty slova do vět právě.
Takže a to je v našem případě, co používáme my, je to vlastně založený na kontextu, že když řeknete slovo dobrý, tak pravděpodobně bude následovat slovo den. Už méně pravděpodobně bude následovat slovo kačer. A ještě méně pravděpodobně bude následovat slovo běhat. Jo, takže vlastně takhle nějaký kontextový pravděpodobnosti, protože přece jenom když člověk mluví, tak ten systém má víc možností. Může, buď třeba člověk se může přeřeknout, nebo něco nevysloví tak dobře, jak to zrovna máme napsáno ve slovníku, nebo použiju nějakou dialektální variantu, nebo mluvím třeba nespisovně. A vlastně tenhle ten jazykový model, ten se dívá ve větším kontextu na ty možnosti, které mu ten akustický model dává. A pak vlastně řekne, OK, tak nejpravděpodobněji to byla tahle ta posloupnost slov. Takže vlastně čeština, která má oproti třeba angličtině delší a složitější slova, tak paradoxně tohle je výhoda, protože se tam zmenšuje ten počet možností a není potřeba mít tak dlouhý kontext vlastně. Takže tak. Leoš Kopecký se ptá na slovanské jazyky, ale v porovnání třeba novoslověnštiny mezi slovanštinou a podobně. Jestli si umělá inteligence, případně i tyto jazyky, dokáží poradit třeba i s nějakými staršími jazyky, a to i v případě, kdy těch nahrávek není tolik, ale když třeba vezmeme ty fonetickou banku, kterou tady máme, jestli by si dokázali poradit třeba i s tady takovými jazyky? To bych moc ráda vyzkoušela, popravdě. Takhle, problém je v tom, že rozpoznávač neumí poznat slova, který nezná. Takže pokud my budeme vlastně říkat slova, který on nemá ve slovníku, tak on bude místo nich psát slova, který tam má. Jo, takže teď mi asi nenapadne příklad, ale když řeknu třeba jahodník a nemám jahodník ve slovníku, tak to nejspíš hodí jahoda nebo jahodový nebo něco podobného, něco, co zní třeba podobně. Takže ve chvíli, kdyby člověk do běžného slovinského rozpoznávače začal mluvit nějakou starší variantou, tak mu to bude vyplivávat ale slova z té moderní řeči. Takže by se to muselo vyloženě přizpůsobit tomu účelu. Velké téma gramatika. Chápu, že ve chvíli, kdy naučíte umělou inteligenci přizazovat konkrétnímu zvuku konkrétní napsaný text, tak tam k chybám pravopisným nedochází. Ale co čárky a tečky? To přece jenom závisí i třeba na tempu řeči, na nějaké intonaci. Jak si dokážou poradit, jak se dokáže tento váš program poradit s čárkami? Dvě věci. První, že není to tak úplně pravda, že nedělá chyby. Protože, jak víme všichni z diktátů ze školy, tak čeština má, že jo, tvrdý a měkký i, který se vyslovují stejně. A tím pádem jako ze zvuku nepoznáme, co tam je. A nepozná to ani ten rozpoznávač a musí právě na základě toho kontextu se to snažit vymyslet. A on... Já bych řekla, že je v tomhletom tak jako dvojkař, řekněme. Že to většinou vymyslí správně, obzvlášť když je to ten podmět, třeba schodu podmětu s přísudkem, že? Když je ten podmět a ten přísudek, když jsou blízko, tak to většinou vymyslí, protože tam je ten kontext a to on jako bude vědět. Ale když je třeba ten podmět daleko někde, prostě x slov dál, tak on tam třeba střelí někdy, i když to byly ženy. A pak vlastně nám klienti vždycky naštvaně píšou, že to přece není možný, to ví i žák základní školy. Takže ne, vždycky je to tak. Na druhou stranu nedělá chyby jako typu, že by napsal standardní st nebo bizarní zd a tyhle ty věci nedělá, pokud bychom to neměli špatně ve slovníku a to potom my se hrozně stydíme, vždycky to hned opravím. Takže nespoléhat na počítač, vždycky si to přečíst minimálně. To určitě doporučuju, protože my vždycky říkáme, že náš rozpoznávač nedělá překlepy, ale dělá přeslechy.
A někdy ty přeslechy nejsou třeba tolik vidět, že člověk je třeba zvyklý číst text a vidí v něm chyby, ale tyhle ty přeslechy dost často uniknou pozornosti, takže určitě jo, no. Ale jak jste Je se ptal to, na... no, No, na ty čárky, jak je to tedy. na tu interpunkci, tak to je zrovna teď pro nás velký téma, protože jsme si vlastně vyvinuli svůj vlastní algoritmus, který předpovídá interpunkci. Protože třeba čárky, ty jsou poměr, nebo poměry, ty jsou jednodušší. Protože přece jenom jsou určitý spojky, před kterými se vždycky nebo skoro vždycky píše čárka, jsou místa, kam se čárka nikdy nedá vložit a tak. Takže my jsme nejdřív měli v podstatě takový jako seznam pravidel nebo seznam kontextů, kde by čárky měly být a kde by naopak neměly být. A tak nějak trochu to fungovalo, ale pak jsme si říkali, tak OK, máme tu umělou inteligenci, máme ty neuronové sítě, tak pojďme vymyslet něco lepšího. A vlastně společně s naším výzkumným týmem jsme vytvořili algoritmus, který předpovídá jak čárky, tak tečky a taky otazníky. A nějak docela dobře se mu to daří. Je to právě zase neuronová síť, který jsme nasypali strašně moc textů z médií, z parlamentu, všechno, co jsme tak kde pozbírali, tak jsme mu nasypali a řekli jsme mu, a teď se uč dávat čárky a tečky a otazníky. A samozřejmě čárky to umí nejlíp, protože, jak jsem říkala, tam ta variabilita není tak velká. Tečky to umí taky docela dobře. Otazníků bylo v datech míň, protože přece jenom třeba ve zpravodajství otázky moc nebývají, že jo? Ale tam to taky docela funguje. Ale přece jenom ještě to pořád není dokonalý. Teď zrovna spolupracujeme s Masarykovou univerzitou v Brně a děláme vlastně společné experimenty, jak bychom to mohli ještě zlepšit, protože oni tam mají zase algoritmus, který to dělá úplně jinak, který vlastně rozebere větu tu syntakticky a morfologicky rozebere, jako když jsme ve škole dělali větní rozbory, tak tohle to vlastně ten algoritmus udělá a předpovídá, kde by měly být ty čárky. Jenže my mu házíme klacky pod nohy, protože ten rozpoznaný text není dokonalý, protože tam jsou právě ty chyby toho rozpoznávače. Takže je to hrozně zajímavý a zrovna právě teď to řešíme. Jste zmínila přeslechy a taky to, že ten překladač nebo řekněme ten program neumí moc dobře pracovat se silnými přízvuky. Ve chvíli, kdy člověk má opravdu silný přízvuk, tak ho to nemusí nějakým způsobem zachytit. Co ale třeba nějaké vady řeči, kdyby si třeba hodně šlapal na jazyk, nebo bych hráčkoval, mohl bych používat takovýto program. Nebo No. jaký by si měl problém ten počítač? No, to záleží na tom, jak to bude silný, ale náš zrovna rozpoznávač, ten zvládá račkování úplně skvěle. I ostatní vady řeči docela zvládá. To byl vlastně jeden z prvních experimentů, co jsem dělala, když jsem přišla do Newtonu, že jsem na něj zkoušela mluvit právě s různýma vadama řeči a docela to zvládal dobře, no, protože přece jenom v těch mluvčích, co mají vadu řeči, je v Česku docela hodně a jsou třeba v prominentních pozicích, že jo, i někteří jsou třeba moderátoři, takže pak to máme v trénovacích datech a ten systém se to opravdu naučí a zvládá to poznat. Ty přízvuky, ty třeba cizinecký přízvuky, to je horší, protože právě tam za stolik těch dat k tomu není my se na to teda nespecializujeme, ale vím, že existuje snad na VUT v Brně, že dělají rozpoznávač, který je přímo koncipovaný na českou angličtinu. To znamená, že je natrénovaný na to, aby rozpoznával Čechy, co mluví anglicky. Jedno z použití, které mi napadá teď na první dobrou, toho rozpoznávače, tak to jsou právě třeba titulky u filmů. Tam se dost často opakuje pro neslyšící lidi třeba i nějaké doplňující informace, třeba že v pozadí hraje piano, nebo s jakou emocí ten člověk tu větu pronáší. Umí i tohle, ty rozpoznávače, poznat, jestli mluvím
s nějakou, nějakou silnou emocí, když se třeba hodně naštvaný, nebo když mám radost, s tím zabarvením toho hlasu, jestli i s tímhle umíte pracovat. Rozpoznávač jako takový to neumí. A tam on přece jenom je, snažíme se, aby byl robustní, to znamená, soustředil se na to, co bylo řečeno a ne jak to bylo řečeno. A tu informaci zahodí. Takže tam se vyloženě soustředí na ten obsah. Nicméně, jste zmínil ty emoce, tak to je zase zrovna projekt, na kterém taky děláme rozpoznávání emocí, protože to je jako velká, velmi žádaná věc a zrovna věc, která, nebo problém, který není vůbec tak uspokojivě vyřešený ještě v současné době, jako je třeba to rozpoznávání nebo ta syntéza, tak zrovna jako detekce emocí je hrozně těžký problém, protože jednak je to kulturně daný, i trochu jazykově je to specifický, že prostě Čech bude projevovat emoce jinak než Američan a úplně jinak než třeba Japonec. A v řeči, myslím. A jednak je to, ani to není jako ostře ohraničený, že vlastně člověk by si řekl, no tak když je někdo naštvaný, tak zvýší hlas, to je jasný, ale ono to není tak úplně, jednak to není tak úplně jasný, protože občas může někdo tak jako to v něm vřít, ale hlas vůbec nezvyšuje a my to stejně poznáme, protože naše mozky jsou tak strašně dokonalý, že tohle to poznat umí. Ale ten počítač vůbec nemá šanci. No. V tomhle tom jsou ještě velké mezery. I taky právě proto, že na to neexistuje za stolik dat. A už vůbec ne, třeba v češtině, tam vůbec nevím o tom, že by existoval nějaký vlastně korpus emocí, nějaký korpus nahrávek různých s různýma emocema. Takže tam my si to trochu vytváříme sami. A tohle to je zrovna věc, kterou ještě pořád zkoumáme. Jak to je jedna z výzev, která určitě stojí před náma ještě. Je to spíš jen otázka času a množství dat, anebo je potřeba nějakou úplně novou technologii, nebo ještě zvýšit výpočetní kapacitu počítačů, aby se tohle mohlo překlopit do reality? No, dobrá otázka. Já trochu věřím, je to teda i mým zaměřením, že je to spíš otázka toho, aby dali dohromady hlavy technologové a lingvisti, potažmo fonetici, kteří se tomu už strašně dlouho věnují. Literatura vlastně o tom, jak se v řeči projevují emoce, je už hrozně dlouho se to zkoumá. Ale ten přístup toho strojového učení je, nacpeme tam spoustu dat a ono to bude umět. To by samozřejmě taky šlo, jenže ta spousta dat zatím není. Takže já si myslím, že cesta dopředu je spojit vlastně to know-how těch lingvistů a fonetiků a ty schopnosti té umělé inteligence a pak si myslím, že by to mohlo fungovat dobře. Vidíme. Se ještě jednou vrátím k těm jazykům, které váš program zvládá. Mezi nové jazyky, na kterých teď pracujete, i v rámci projektu Nordtrans budou patřit i některé vybrané severské jazyky. Jak máme rozumět po mojemu vybrané jazyky, které to jsou a proč to nejsou všechny, když už tady jsou ty příbuzné jazyky jednodušší pro ten program se potom znovu naučit? Jsou vybrané, protože jsme si je vybrali, ale jde o to, že vlastně, jak jste říkala, to projekt Nordtrans, zní to teda trochu jako ten ropovod, ale je to jako, že transkripce severských jazyků a my jsme se rozhodli, že začneme norštinou a švédštinou. Je to z několika důvodů, jednak vlastně máme v tom projektu partnerskou univerzitu z NTNU, z norského Trondheimu a jednak vlastně máme v té oblasti i nějaké kontakty obchodní třeba a nějaké vlastně potenciální možnosti třeba prodeje, protože jak tady bylo řečeno, financuje to technologická agentura a tam je vlastně důležitý prvek toho, aby ten výzkum pak se mohl i prodat, aby to vlastně byla nějaká aplikace, která pak bude fungovat a bude nějak užitečná. A, takže to byl jeden důvod. Druhý je, že takhle spíš řeknu, proč jsme si nevybrali ty ostatní. Tam mezi skandinávské jazyky patří ještě dánština a finština. A my jsme se vlastně do finštiny zatím ještě nepouštěli, protože to není germánský jazyk jako ty ostatní, je to ugrofinský jazyk a je příbuzná s estonštinou a maďarštinou. A tam
přece jenom zatím je to pro nás trochu neprobádaná oblast, ale máme finštinu hrozně rádi, moc se nám líbí a myslím si, že na ní jako jednou dojde. Nebo byli bychom moc rádi, kdyby na ní jednou došlo. A dánštinu jsme si nevybrali, protože zatím nám přijde těžká. Protože dánština, na rozdíl od češtiny, nemá vlastně jeden mluvený standard. Neexistuje nějaká jako spisovná dánština. Ona má strašně moc variant, strašně moc dialektů, je to hrozně rozrůzněný a my navíc vlastně v tom celém týmu, co na tom grantu děláme, tak nikdo z nás ní nemá vlastně skoro žádné zkušenosti. Takže to taky ještě čeká na vlastně nějakou třeba budoucí spolupráci, ale já zase věřím, že když už budeme mít rozpoznávání pro švédštinu a pro norštinu, takže už přidat tu dánštinu bude jednodušší. Rozumím tomu správně, že je tam hodně těch dialektů, hodně těch možností, jak s tím jazykem pracovat, tak je pak potřeba i hodně těch nahrávek, hodně těch testů, řádově víc třeba než u těch jiných jazyků, aby to ten počítač dokázal nějakým způsobem spojit. Je to tak? No, jednak a druhak vlastně i všechny ty varianty by musely být v tom slovníku uvedeny. Takže vlastně, když se jedno slovo vyslovuje na severu jinak, na jihu jinak, na západě jinak, na východě jinak, tak tam vlastně všechny ty varianty musely být uvedeny. A tohle už si klade hrozný nároky na právě pečlivou jako ruční lidskou práci, že by to ideálně museli kompilovat rodilý mluvčí, ještě s nějakou jako znalostí právě těch dialektů. A nebo pak nějak to třeba hacknout, že bychom, teď jsem nedávno četla článek, že se vlastně dají ty všechny varianty reprezentovat nějak abstraktně a vlastně ten systém sám se to pak naučí, když vlastně, když to zjednoduším v češtině, bychom mohli třeba si to představit, když máme nespisovnou češtinu třeba a rozpoznávač by neuměl, my bychom ho chtěli naučit, tak třeba, že je krásný a krásnej, je to samý, tak bychom vlastně na výslovnosti slova krásný buď mohli dát obě ty dvě výslovnosti, anebo tam dát nějaký abstraktní symbol a nechat ten rozpoznávač, aby se naučil, že ten symbol může někdy být i a někdy ej. Takže takovýhle všelijaký jakoby zvláštnosti a hacky se dají zkoušet a myslím, že to bude ještě, zábava. Právě u té dánštiny je toho řádově víc. Asi by bylo potřeba, no. Funkci diktování nebo rozpoznání té mluvené řeči od roku 2013 nabízí i Google. A když jsem se díval, tak v tuto chvíli by Google měl umět rozpoznat aspoň do nějaké míry až 125 jazyků. Zároveň ale na světě je jazyků tisíce, podle některých odhadů klidně až 7000 různých jazyků, pokud tedy se nebude pouštět do různých dialektů. Dostaneme se někdy do doby, kdy počítače budou rozumět úplně všem lidem na planetě. Určitě, ale myslím, že to bude spíš tím, že všichni lidé na planetě budou umět nějaký většinový jazyk. Spíš než tím, je vlastně ty řečové technologie se hodně v poslední době zaměřují na teď jak bych to přeložila do češtiny, vlastně jazyky s nedostatečným množstvím zdrojů. Jazyky, ke kterým je právě málo dat, buď je málo mluvčích, nebo třeba nemají vůbec psanou podobu. Jo, a podobné věci. Takže na tohle se hodně teďka zaměřuje, protože zároveň už ty největší jazyky už máme prostě prozkoumaný a spoustu dat a tak, takže tohle jsou vlastně další výzvy i rozumět těmhletím vlastně malinkým jazykům, proti kterým ještě čeština jako obrovská a moderní a strašně zdokumentovaná. Ale jak říkám, no, spíš si myslím, že to bude tak, že ty menší jazyky buď postupem času vymřou, což se pořád bohužel děje, je to přirozený proces, anebo tím, že vlastně ti mluvčí, tím jak jsme pořád víc a víc v kontaktu, svět se globalizuje, komunikace, můžete mluvit s kýmkoliv na jakoukoliv vzdálenost, skoro všichni mají internet, tak spíš se stane to, že se lidi naučí víc jazyků a budou mluvit nějakým z těch většinových. No. Dá se ten proces toho učení úplně obrátit?
kdy si třeba řekneme, že bychom chtěli vytvořit nějaký umělý jazyk, typicky třeba nějaká úplně nová klingonština, nebo nějaký jazyk třeba z Pána prstenů, jestli i k tomu můžeme použít tu umělou inteligenci, když mu řekneme, že by třeba ten jazyk měl být podobný, si vyberu třeba tu finštinu, že by tomu byla blízká ta finština. Jestli ten proces se dá otočit do takové míry, že ta umělá inteligence vytvoří nějaký úplně nový jazyk i s novou fonetikou. Já si myslím, že jo, teda nikdy jsem to zatím neviděla zkoušet, ale co určitě jste už viděl někdy, že existují umělé inteligence, co píšou básně, nebo divadelní hry v poslední době, nebo knihy. Takže to je pak samozřejmě úplně pak jiný proces, ale já si myslím, že něco takového by určitě taky šlo. No, otázka je, ale já si umím představit i praktické využití. Ale zase je to takový, třeba že do filmů se teď hodně využívají různé vymyšlené jazyky, tak klingonština je taková asi nejznámější, ale teď prostě v Avataru, že jo, byl třeba vymyšlený jazyk a jich docela hodně, nebo ve Hře o trůny. A to je taková jako zábava, kterou my lingvisti si můžeme ještě pořád užívat, že teda vymýšlíme jazyky. A tak to by se nám asi nelíbilo, kdyby nám tohleto umělá inteligence vzala. Ale myslím si, že ta kreativita lidská je přece jenom pořád ještě hodně větší, no, než kreativita toho, ty umělé inteligence, protože ona je pořád ještě strašně omezená, že pořád ještě tam není jakoby ten duch, jak to říct, no, ten proces tvoření tam není, on vlastně ty algoritmy jsou pořád schopný pracovat jenom v kolejích toho, co my jim dáme, jaké my jim dáme zadání. Já spíš narážím i na to, jestli ta umělá inteligence, ta velká výpočetní technika, si třeba dokáže i zhodnotit, který ten jazyk je opravdu jednodušší na používání, který je složitější a jestli dokáže i ten jazyk dál zjednodušovat, protože jazyk to je lidský výtvor, je tam spousta výjimek, spousta nepravidelností. Jestli by taková umělá inteligence, takový počítač nám lidem dokázal vytvořit jazyk, kterým se lépe dorozumíme, bude jednodušší, bude efektivní, takové nějaké nové esperanto, díky kterému bychom se potom všichni na světě mohli naučit jeden jazyk, který bude ale hodně jednoduchý, ale bude nám stačit. Určitě jo, ale někdo by tím nechtěl mluvit, si myslím. Protože prostě jazyk je tak strašně inherentní součástí vlastně našeho bytí, naší lidskosti, že něco jako umělého přejímáme jenom strašně neradi a už vůbec ne něco, co by vymyslel stroj. To se obávám, že by neprošlo. Ale oni se tyhle ty procesy vlastně zjednodušující v jazyce dějou i tak nějak sami. Že třeba jazykům ubývají pády, nebo někdy prostě zjednodušou se čeština mývala dvě množná čísla, to už taky skoro není vůbec a tak dále. Takže jakoby tyhle procesy se dějou přirozeně, ale samozřejmě strašně pomalu. Vy jste se podílela i na vývoji českého syntetického hlasu pro Google. Teď se dostáváme do té druhé polohy, kde počítač mluví k nám a my mu potřebujeme rozumět. A tady by mě zajímalo, jak vlastně si představit tu šíři toho, co všechno se musí udělat pro to, aby když o nás potom ta umělá inteligence mluví, ten počítač mluví, ať si to představíme třeba jako Google asistenta, nebo Siri, nebo Alexu, co všechno zatím musíte udělat, abychom my potom tomu stroji rozuměli, z jakých dat musíte vycházet, a taky kolik těch dat musí být. Tahle ta syntéza je vlastně takový jako opačný úkol než to rozpoznávání. A vlastně v jádru je nejdůležitější, že vám stačí jenom jeden mluvčí, protože to má jeden hlas a vlastně je to, když si poslechnete syntetický hlas, třeba v pražském metru je syntéza, není to teda to hlášení stanic, ale takové ty hlášky, jakože některá stanice je zavřená nebo že provoz metra již skončil,
To si nejsem jistá, popravdě, ale je tam využitá, tak to jako zní jako přirozený mužský hlas a je to skutečný člověk, je to prostě založeno na hlase skutečného člověka. Takže tam je potřeba nahrát spoustu vět toho dotyčného člověka a my jsme měli teda pro Google, když jsem to dělala, tak byly to určitě desítky tisíc vět, kolik to na čas vyšlo, to si nejsem jistá, nahrávali jsme to zhruba půl roku, každý den, ale znamenalo to, že tam byly i opravy, když vlastně některé věty jsme jim třeba vraceli, že tam byla chyba, nebo že paní mluvčí měla ten den rýmu a tak a znělo to divně. Takže takovéhle věci je taky potřeba dělat. Plus teda ještě k těm nahrávkám. Ještě ty nahrávky musí být foneticky bohatý. To znamená, že tam musí být co nejvíc hlásek, co nejvíc kontextech, aby to umělo všechny kombinace ideálně. A druhá věc, která je na to potřeba, je zase ta slovní zásoba. To je vlastně věc, která je stejná nebo velice podobná tomu rozpoznávání, že zase ten systém potřebuje mít propojení mezi psanou formou a mluvenou. Že vlastně, když vy napíšete slovo, tak on potřebuje vědět, z jakých hlásek ho má složit potom z toho syntetického hlasu. A tam pak vlastně se dostáváme k špičkům a problémům, který vlastně člověk musí řešit. Třeba když napíšete na chatu, tak ten systém ale neví, jestli je to na chatu nebo na četu. A neví, co z toho si má vybrat. Takže tomuhle se říká homografy, slova, která se stejně píšou a různě čtou, tak tam právě pak ten systém má tenhle ten problém. Takže vlastně se pak píšou proto pravidla, třeba kontextový nebo tak. A zase tam funguje ten princip, že docela rychle člověk dostane nějaký dobrý řešení nebo nějaký systém, co tak nějak funguje a pak to dotáhnout na ten jako hodně dobrý, perfektní systém už pak zase trvá hrozně dlouho a sežere hroznýho času. Jak funguje ta skladba těch jednotlivých slov nebo vět, když se totiž řekne syntetický hlas nebo nějaká automatická nahrávka, tak mě se vybaví nádraží, kde jsou namluvené ty stanice a prostě se to pouští tak, jak je to namluvené, že vždycky to jedno slovo je konkrétní slovo. Tady to ale není tak, že by se byly ty hlásky tak jako složeny z různých jako konkrétních nahrávek. To je všechno dohromady slité, že to opravdu připomíná jedno slovo, byť to slovo takto nikdy ten mluvčí neřekl. Je to tak? Je to tak, přesně. A ono těch principů té syntézy je hodně. A ono vlastně, to skládání z těch jednotlivých slov je vlastně taky syntéza. Ta se dá použít právě na nádraží, na letištích a všude, kde člověk má jako úzkou oblast slovní zásoby, kde vlastně není potřeba, aby ten systém uměl vyslovit úplně jakýkoliv slovo, ale stačí jenom úzká množina, tak tam se to dá tímhletím zjednodušit. Pořád je teda potřeba tam třeba nějak vyhlazovat, aby to neznělo jakože takhle, ale aby to znělo trochu přirozeně. Ale ten systém, a pak je tam ještě zase další technologický skok taky ve hře, protože ten systém, jak jsem to dělala přímo já a můj tým, jak jsme to dělali v Google, tak to byla takzvaná unit selection syntéza, to znamená výběr jednotek. A to znamená, když to zjednoduším, že ten systém si tu nahrávku rozbřeže na jednotlivý hlásky a je to trochu složitější, ale nebudu to komplikovat. A pak je vlastně, když má tady něco vyslovit, tak se koukne, v jakém je to kontextu, jaká by to měla být hláska, protože on ještě potřebuje vědět, jak se to čte, že jo? A pak si najde nějakou, co je v podobném kontextu, v tom tisíci těch vět nebo desítkách tisíc těch vět, tak si najde nějakou v co nejpodobnějším kontextu a tu tam plácne. Plus pak se samozřejmě ještě různě zahlazuje, vyhlazuje, aby to neznělo rozkouskovaně. Ale v poslední době se tam zase byl trošku technologický skok, pokrok, že se uplatňují takzvaný end-to-end systémy, což znamená něco jako od začátku do konce. A tam už zase je to tím, že je větší kapacita, jsou silnější počítače,
a výpočetní prostě schopnosti, takže se tomu systému dají jenom nahrávky a jenom přepisy, nebo vlastně přepisy toho, co je řečeno, a přeskočí se ten krok uvnitř, ta tvorba té slovní zásoby a všechny ty pravidla a všechny věci, a prostě se mu to jenom takhle předhodí a řekne a teď chroustej. A když má člověk fakt hodně dat, tohle je strašně náročný na data, tak to je krásný, ta syntéza. Třeba Google právě tohle to už teď má to pro angličtinu určitě a pro spoustu dalších jazyků už taky. A zní to strašně přirozeně. Vůbec byste nepoznal, že to není člověk. A je to jako skvělý. Ale zatím jsem ještě neslyšela pro jiný jazyk než angličtinu a myslím čínštinu něco, co by znělo takhle přirozeně. Ale dělají se experimenty i třeba s češtinou a je to zase omezený tím, že není k dispozici tolik dat, ale jednou bude, takže myslím, že už jsme hrozně blízko období, kdy i já jako odborník budu mít problém poznat, jestli jde o syntetický nebo o skutečný hlas. Jste naznačila, že tam je v angličtině obrovské množství dat. Znamená to, že ten jeden mluvčí, jehož je to ve výsledku hlas, prostě přečetl hodně textu. Je to tak. A zároveň oni se dělají pak i syntézy, které mají víc hlasu, že vlastně si můžete vybrat, jestli to je mužský, ženský, starší, mladší, jak vám to zní. Takže tohle to taky funguje, vlastně používá to ty samé algoritmy, jenom se tam vloží vlastně jiný hlas, ale je to určitě tak, a když to člověk chce mít, v tom strojovém učení prostě funguje princip, že čím víc dat a čím kvalitnější data, tím lepší je výsledek. Takže to vždycky se mě klienti ptají, a kolik máme poslat dat, já říkám, co nejvíc můžete, čím víc, tím líp. Takže tohle to funguje pořád. Já se naopak zeptám na to minimální množství těch dat, aby to fungovalo. Kolik těch nahrávek bych vám musel poslat, abych mohl třeba si sestříhat nějaké video, dejme tomu třeba i nějaké dezinformační video, nějaké deepfake video, kdyby to mělo mluvit jako já, mojí řečí, mojí barvou hlasu a podobně, ale tyto slova bych nikdy neřekl. Ale takovéto nahrávky, takovéto deepfake videa se objevují. A kolik toho potřebuju, abych aspoň něčeho dosáhl, aby to bylo aspoň trochu věrohodně? No, nerada bych kecala. Myslím si, že to bude v desítkách hodin. Je možný, že je to míň. Samozřejmě pak prostě... Pak to už lidi poznají, že tam jsou třeba nějaké, jakože se to seká, nebo někde to občas tak jako přeskočí, nesedí to k sobě. Ale vím třeba, že lidi ze Západočeské univerzity v Plzni dělají úplně skvělý projekt, kde vlastně nabízí lidem, kteří mají přijít o hlas kvůli operaci hlasivek, tak jim nabízí, že je nahrajou a udělají pak jim syntézu z jejich vlastního hlasu. A tam si jako neumím představit, že nahrávají stovky hodin s někým takovým, takže tam si myslím, že to bude v nějakých asi desítkách nižších, možná i míň, a využijou se k tomu, aby to znělo, pak přirozeně se využijou nějaký právě postupy té umělé inteligence. Jsem si před časem prohlížel nastavení Siri, se kterou občas mluvím, a většinou to mám teda vypruté, ale když jsem se připravoval na rozhovor, tak jsem si schválně zkoušel nějakou interakci se Siri, tedy na iPhonech, umělá inteligence. A v tom nastavení jsem si mohl vybrat z několika světových jazyků, vždycky tam byl ten mužský a ženský hlas, ale jako defaultní volba je tam vždycky ten ženský hlas. A mě zajímalo, jestli máte třeba nějaké tušení, jestli je oblíbenější spíš ten ženský nebo ten mužský, a nebo proč je tam vždycky ten ženský jako ten prvotní, který tam je od začátku toho továrního nastavení. No, zkuste se podívat na arabštinu, jestli tam to taky tak bude, třeba, já teda nevím. Jsem zkoušel. No, ale jakoby, co se týče, řekněme, evropských jazyků, tak tam obecně se v té naší, řekněme, kulturní sféře se ten ženský hlas považuje za důvěryhodnější, řekněme,
příjemnější, radši to posloucháme. Takže i právě, co vím, tak v Google většina těch projektů byla, v evropských jazycích byla s ženským hlasem. Ale pak v jiných kulturních regionech, řekněme oblastech, tak třeba právě pro tu arabštinu vím, že se dělal mužský hlas. A už si myslím, že mají určitě jich víc taky, ale je to asi pak o individuálním vkusu, no. Já třeba bych taky mnohem radši, já jsem preferovala, aby to byl nějaký mužský hluboký hlas, ale bylo mi řečeno, to se nestane. Bude to žena, která má PhD ze všeho a bude tak znít, takže proto to je teda ten Google asistent, na kterém jsme dělali, ale Siri taky vlastně je tak, to je taková vlastně pramáti všech syntetických hlasů. Dá se nějakým způsobem ve chvíli, kdy ta umělá inteligence takhle promlouvá, i do toho zamontovat ty emoce, abychom věděli třeba s jakou náladou nás mluví, nebo třeba aby změnila důraz ve větě, tak aby to něco zdůraznilo. Mm-hmm. Tohle už jsem viděla a je to, to už jako je pro mě magie taky. To je úplně skvělý, já jsem to viděla. Teď si nejsem úplně přesně jistá u toho, ale no myslím, že u toho Google, protože tam jsem byla hodně zvědavá, jak pokročili. A tady bych musela spekulovat, jak to funguje, nejsem si tím úplně moc jistá, ale zase to nejspíš bude, že ten mluvčí nahraje třeba věty s nějakým kontrastivním přízvukem jinde, než kde by byl normálně. Třeba jdu do nemocnice, ne? Na nádraží. Něco takového a vlastně pak se ty jednotky, když se vybírají, tak se berou z toho vlastně přízvučného místa, ale to je taková moje spekulace a je možný, že už se dneska funguje úplně jinak. Ještě s oblibou, když komunikuju se Siri, tak si ptám na vtipy, ať vypráví vtipy, což je tady extrémně zábavné, protože vypráví tím spíš suchým stylem, že toho neprojevuje žádné emoce, proto jsem se na ty emoce ptal. Ale spíš mě zajímá budoucnost, jak bude vypadat umělá inteligence třeba za 20, 30 nebo i 50 let, jestli opravdu bude třeba Google Assistant, Alexa nebo i Siri opravdu součástí života jako takového, kdy bude mít tu spřízněnou duši, se kterou si budeme moct popovídat úplně o všem. Já nad tímhle jsem hrozně často přemýšlím a opravdě jako nevím, protože vlastně, že předtím, než přišly smartfony, tak jsme si taky někdo moc neuměl představit, jak bude vypadat život se smartfonama. A předtím, než byl internet, tak jsme si moc neuměli představit život s internetem. Takže já si myslím, že to bude vypadat nějak, jak si to teď vůbec neumíme představit. A nejsem si jistá, jak moc se ta komunikace hlasová ujme, ale zatím to vypadá, že docela jo. Já třeba sama jí za stolik nepreferuju, třeba jak jsme na začátku mluvili o tom diktování, že to přece jenom radši píšu, ale třeba v autě, to už se dneska se hodně dělají systémy na komunikaci s autem, že vlastně řídíte a povídáte si se svým autem a co má dělat, takže vám má přihřát sedačku a takové věci. Takže tohle to bude určitě budoucnost. Myslím si, že samozřejmě zásadní otázka, jestli ty stroje teda získají to vědomí a ovládnou svět, tak to zatím nevypadá. A ani to nevypadá, že by nás připravovali o práci, že zatím spíš jako nám tu práci usnadňujou. A třeba v našem případě se zapisovatelky třeba bojí, že jim jako sebereme práci, když vlastně budeme to dělat za ně, ale ve výsledku se ukazuje, že jim tu práci usnadňujeme, že nejsou vlastně tak až po krk ve všem a mají čas třeba i na něco jako zajímavějšího nebo složitějšího. No, ale jestli jste viděl vlastně epizodu Black Mirror, tam se děje v ději to, že vlastně z zemřelého člověka si dokážete nejdřív jako z jeho nahrávek a videí vlastně právě udělat syntézu, on si s váma dokáže povídat, tak to si myslím, že už takhle, ta syntéza už je reálná i dneska.
že by se třeba z hovoru telefonu udělala syntéza. To si myslím, že jako by šlo už dneska. Tam samozřejmě velký problém je to při tom povídání, to pochopení, to porozumění. A to tam zrovna zdaleka ještě nejsme tak daleko, aby jsme si mohli jako plnohodnotně povídat s tím strojem. Ale třeba to taky přijde časem. Já bych chtěl na závěr dodat, že jedna z profesí, které není jisté, jestli do budoucna bude, jsou i moderátoři. Třeba v Číně, jedna čínská televize, už na takové ty běžné zprávy, třeba v 11 nebo 12, kde se víceméně jenom čtou zprávy, tak tam už mají robota, který syntetickým hlasem čte ty zprávy místo živého člověka. Tak doufám, že se to ujme až za hodně dlouho. Každopádně vám moc děkuji, že jste si udělala na nás večer čas. A děkuju a ještě jednou přeju hezký večer našim divákům. Já taky děkuju Melting Potu a hezký večer taky. Hezký večer.